Burn, damn it. Pojď sám, no, jsem hápa. Pojď, má, teď řeknu ještě pozici. Zašiju, jo? Okno. Co? Zase pozici. Aha, house ještě, house. Ty svině, tak pojď. Wow. Dobrý. Zase koukni, vole. Jo, docela. Když kouknu na tebe, vole, tak vypadám stejně, vole. Ty mi, sorry. Ti rozbiju hubu ve škole. Na Bčku, na Bčku. Já jsem neviditelný, nebo co, ty vole? Pomožte mi, kurva, na B. Už běžím. On to bude samohrát s tímhletím. Když si dám Ace, koupíš je nůž, Tomáš? Já zás, vole. Co? Tak co? Řekni. Já mi jinak nedám. Jo, klidně. Tak jo. Kluci, nechce mi Ace, jo? Tak jo. A. Nechte mi Ace. Nechávám. Ne, pichy, já jsem opět nůž. To dám na ně vyběh. Ty jsi měl nechat zabít. Tak prohráme tohle kolo, ne? No, prohráme, jak si nůž, to máš. To je čurák, kdo mě tam hodil na nůž. Sorry, jsem rád. Jdem to prohrát. To Ačko. A když dám 4, tak mi dáš nůž? Ne. A já jsem dneska měl být to s kutálkem. A jo. Tak to je... jeden na shortu a jeden na midu. Prej, no já tam určitě půjdu. Já tam čeká, to jsem autem, ty vole. Na shortu a na midu byl jeden. Jako bombu krát nechceš, jo? Na shortu asi. Já jsem mu napsal, že to, no, musím jít na praxe. Já se chce hepčíknout. Tak si hepčíkni, já nebudu jsme tak nervózní. Hepčík! Kde mu to vázne? Oh my god! Pol. Jasno. Neviděl. Ale já si to uložím, abych si kouknul. Jo. Na schodech byl. Ale se spravuje, vole. Jak já takový ty dvě náhodný hlavy do smoku, jak jsem zpíval. Pojď, Davide, ty vole, tak to ti uložím, jestli to dáš. Pojď, Ace. Wow, ty kokos. Nice, pěkně. Kolik? 75, 48. Ty jsi dostal bravo, Kejsku. Tak to si můžeš koupit tu operaci, no. Bravo, Kejsku. On dostal bravo, Kejsku, normálně. Já jsi randu. Kolik stojí bravo? Víš, že jo. Co? Málo. Nedal se, prostě já nemám rank up, hej. Nedal? Ne, nedalo, a to už jsem vyhrál 4. v řadě. A proti komu? Tyvo, já jsem... Ne, to nemůže reklovat. Ty ale... OK, jo. O, tak dobře. Konektor, looking for connector on the left bridge. Two A. Čum, jo? Viděl jsi to? Viděl jsi to? To tam? Ty čuráku! Sorry. Shot? Puta! jak jsi věděl, Honzo, ne? Co? Koukal pořád. Co? Teď mi to? Jo, teď mi ty mi řekl, že auto. Ty mi že to řekl? Jo, ček. Vypadá to divně. No. Hej, Kubo, drž hubu. Díky, robot. Jsi řekl, drž hubu. Jo, pěkně to hraješ, ale standard. Já až fakt, až vyrazil, tak musím dělat. No kurva. Kde je pod barákem, Kubo, asi? Hej, tak co je? Vypo tady někde nahoře asi. To je jako vážně, jsem byl asi. Ty pič. Vydej tu bombu. To máme plný tlapra toho. To je vypas. To je vypas. Jak jsem na sebe koupil, ale... Jak jsem jenom to malou pokánu, až nemějte. Kuba. To bylo tak pomalý, ty vole. Vada. No tak jako... No. To se stává, no tak... Nice. Aha. Aho tam. Jo, jen tak pro jistotu, že jo. Aha, oranžový je AF. Musej, tak. Jeden na spawnu byl. Já vím. Na midu, za tebou. Na midu, nalevo. Teď. Nice. To není. Horní. Tak je na tý spawnu, protože tam házel grán. Já tady byl. Nice. Ještě jeden. Pojď, nice. Pěkně, ty kokos. To máš nevíc, co? Doporučit, tak jo! Doporučil. Dobrý večer. Máš 7-0, hej. To vzal kde? To MG2 si fakt zaslouží normálně. Žubu, za to ty si zas... Dveře, bečkuj. Pojď na B. Můžu? Aha. Ne! Hotovo. Ale nejsou si. Ty vole, teď jsem to měl. Měl to. Tak já beru pomaličku. Ať se tam nejsem strach. A měl dvojku, ne? Na 4, ty vole. Tak jo. Jak se zakouřilo, jak se tam co. Neboj se dát Česku. To je pětka, tady. Jej! Víď? Úplně na stejném místě jsem se vyflákal. Ani jeden závod dokončený ještě, no. Nekyl, opatrně. Ani to neskoušej, Já to nebudu zkoušet, ale ty jsi čůrák. No, ty vole. Tohle to bude, jo? Tak to asi nepřijde, dobro. Tak to asi neprvní. Píče. Debenta, vole. To bude si šrotovaný auto. Díky, vole, já jsem ten... Vole, pěkně nabouraný to máš. No, vole, ty jsi to měl. Vy se asi mě, protože si koukni na ten můj šrot. To mě taky, ono. Mě to zatáčí hrozně doleva, tam doprava. Počkej, co? Ty se zničil před cílem, nebo v cíli. Ty vole, já jsem debil. Zabil samo. Má hlavu, má dole to. Dělej, pojď na něj. Jo, zabil jsem ho, jo. Nice, ty vole. Jo. Ty kokozej, nice. Ahahaha, you suck. Ty vole, a co dostane? Allahu Akbar. Tak to jo. Dobře, Kubo. Pěkně mi. Konečně, ty vole, jsme první. Zatím pozvi, svět. Ono mě musí přijít ta SMS-ka, že jo? No já vím, vole, tak nemachnu do píči. Skokot. Au. Ty vole! Ohoho! Takovou vypínačku jsem ti dal. Ale další helikoptér. Ne! To by to nezabilo jako. Davide? Vypadí? Ne! Mně stačí dvě nebo tři prsa. Jakože... Easy. Co? Jsem hodil tyhle takovou otočku s autem. Tak... Srať. Tak všichni do toho náchladě nějakou. Máme já svůj nákladák. Ale nemáme kurumy, no, tak to je trošku prdeli. To je problém. Máš ji, zrušil s námi si. Já? Jo, to je tím, že jste to střílel, vole. Aha, jasný, no. Takže jste to takovou palivo, ty kokote. Já jsem uvíznul. To je pešek, víš? Já nebo asi jebu, vole. Já ti kryju, koukej, už jedu. Nevím, že ty jak nekryjete, vole. Děláč. Mám jednoho. Kluci, jak to teďka jako uděláme? Jak jako? No jako... Ale se převrácený. Kde jako? Jo já... Ty jsi... No a ty k tomu pust někomu... Já jsem ti říkal, pust k tomu někomu jinému. Ne vole, já pojedu... Ne, tak když ty se mě tam připleteš vole s tím. Takže zemřel. Takže čtyřkolka tě převrátí, jo? Ty vole, ten byl. Ne, čtyřkolka do mě narazila, vole, a já jsem narazil do toho, vole. Kokoči. Čtyřkolka, já to chci splnit. Ani jsem se tě nedotk. Jo, ty... Měli jsme dostat teď? No, měli, no. Jsme se to trochu stížili. Kničko. A nemají nás plný kryt. Před náma. Já jsem můžel. Já jsem můžel. Ty dáš prdel, ne? Já nevím jak, ale já si musím použít záznam. Teď se budete přijdete? My jsme nahoře. Jméne tady, takhle turma, víte? Pokolej, mož. No tak to je jedno. Není, protože mi ta pojede celou dobu tunelem, aby se k tomu nedostane, tak? Tak máme jet pokolej. No, za náma. Ne. To tam řaď. On řadí hrozně pozdě ten můj. Tady řeve to auto, už je jasno. Ty pičo, kámo? Aha. Ty vole. Já bych se tam proklad cifňáku, dobrý. Tak jo, no. Tak no. Mám krásný auto. To je trak, Maročku. Označíš mi cestu k tobě domů? Jo. Uhlí. Aha, ty šupá. Počkej, kde jsi? To jak jsi vyskočil. Nevím. Čem to jste, ty vole. To moteř. Ty jsi prosil gumu. Já jsem zastřelil gumu? No vypadalo to tak, protože mi to najednou prostě ulítlo do strany, ty vole. Jo, sestřelil. Tak nás Kuba prý chrání, no.